Zápasem mi hodnotí těžce samozřejmě, protože jsme prohráli 1-0. Soupeř proměnil trestný kop, let 1-0, my jsme si bohužel za celý zápas nevytvořili žádnou vyleženou šanci. V druhé poločas jsme si sice vytvořili nějaký tlak, třeba jsme ke konci břevno, ale pokud nedáme gola, tak samozřejmě nemůžeme tím vyhrát. Ošklivý zápas, mně se vůbec nelíbil. My jednak na Zbraslav neumíme, jednak nám ani moc nesedějí tyhle ty výkopy nedělní odpoledne, ale to nás neomlouvá. Bída z naší strany, obrovská bída, ale zaplať pánbu za 3 body. Vím, ale dnešní zápas vyrovnaný, Uhelky z jednoho trestňáku, kdy to frajer dobře kopne, dají gól a my, co si vypracujeme, nedokážeme proměnit. Uhelky vyhráli o gól, ten gól dali, takže asi zaslouženě. Pro nás ještě 4 kola do konce, ale už ta šance je malinká a samozřejmě, že to nevzdáváme. První poločas, myslím si, že jsme měli balon mít, měli jsme víc pod kontrolou. Bohužel jsme měli asi 2 střely, naštěstí se nám podařilo dát góla, což nás trošku uklidnilo do kabiny. Druhý poločas, moc jsem to nepochopil, jsme do toho šli tak, jakože už se nám nic nemůže stát. Soupeř nás trošku vepředu zlobil, ale naštěstí se nám to podařilo udržet a naštěstí jsme vyhráli. No tak to už jsme věděli na začátku sezóny, že to bude velice těžký jaro a pro nás ta situace se tímhletím hromě zkomplikovala. Potřebovali jsme dneska hrát 3 body, byly by pro nás hezký, dotáhli bychom se tam, měli bychom před sebou manšafty na dostřel a hrálo by se nám určitě líp. Teď ta situace samozřejmě je těžká, protože jsou 4 kola do konce a každý bod pro nás by byl důležitý a bohužel dneska to je pro nás obrovská ztráta. Ale... Nezměnilo se pro nás nic, prostě priorita se zachránit a jsou ještě 4 kola do konce, ve hře 12 bodů a budou vyhrávat ostatní nebo nebudou, my se musíme soustředit na sebe. Tady ten tým prostě na jaře maká, byli v zápasy, kdy prostě aniž bychom to nějak ovlivnili, tak jsme o body přišli a každý, když si ty zápasy prolíne, tak bude vědět asi, o čem mluvím, že tam bylo i něco z jiné strany, ale na to se nemá cenu co vymlouvat. Prostě tady ten tým na záchranu má, samozřejmě teď už ke konci sezóny to je těžší a těžší a každý bodový výpadek nebo jakákoliv bodová ztráta je pro nás kritická. Nebudu nalhávat, ty 3 body byly pro nás fakt zlatý a záchrana bude se nám teď dýchat rozhodně líp, teď budou záležet, jak budeme hrát s těma týmama pod náma jako Čapka, Ďáblice, to budou další důležitý zápasy, ale rozhodně se nám bude dýchat líp teďka. Já už jsem to říkal před začátkem sezóny klukům, než se začala jarní sezóna, že si myslím, že k záchraně bude potřebovat nějakých 36 bodů, na to teď momentálně máme hodně velkou ztrátu a nic samozřejmě nevzdáváme, i když nás někteří soupeři odepisujou, ale nic jsme nevzdali a budeme bojovat do konce, protože porazit se dá každý v této skupině, tady může vyhrát každý s každým a ještě je to vhrařený, hraje se o 12 bodů a může se stát všechno. Samozřejmě manšafty jako Horní Měcholupy a třeba Radice jsou velice kvalitní mužstva, které se neporáží po každý, ale porazit se dají. No tak nervy to jsou asi ani ne, aspoň je o co hrát. Nám k záchraně asi potřeba 12 bodů ze 4 zápasů, to nemá cenu si nic nalhávat. Samozřejmě čeká, teďka jdem do újezda, tam taky ten újezd to nezabalil, taky budou chtít vyhrát. Tady jsou vždycky nejhorší zápasy, jsou to zápasy na krev, pak samozřejmě máme doma Měchlupy. To je nevyspytatelný tým, kdy prostě dokážou hrát fantasticky, někdy mají výpadky, ale kvalitu mají v Měchlupech, ty kluci jsou kvalitní. Jedeme na motorlet, tam záleží na tom, jestli si to posílí z Ačka nebo ne. No a třeba Radice, to je to pro nás asi nejlepší, že s nimi hrajeme poslední kolo, protože věřím tomu, že oni si ten první flek uhrajou a vlastně pojedou na poslední zápas, si to sem užít a oslavit to první místo. Takže myslím si, že to už třeba ani nebude potřeba z naší strany nějaký bodový výsledek. Ze začátku jsme byli z toho docela špatný, že se nám také nedařilo, ale musím říct, že teď kluci makají, že chtějí to tady udržet, protože to je kvalitní soutěž a dáváme do toho 100% a teď musím říct, že se nám to přináší ovoce.